Máš za sebou odpisy. Super. Už úplně cítíš, jak se z tebe stává mistr v účetnictví, jak se z tebe stává účetní Yoda. A teďkon, co nás bude čekat? Teďkon jedna z věcí, na kterou se podíváme, je situace. Obecně se teda budeme zabývat pohledávkama, ale jedna z těch situací, která nás bude hodně zajímat, bude například to, co se stane, když já budu mít pohledávku za někým jiným a budu chtít, aby mi zaplatil. No, ale ten druhý člověk nebo ta firma například skončí ve vězení nebo zkrachuje a už nemá, kdo by mi to zaplatil. Jako co s tím budu v tom účetnictví jako dělat? To bude jedna z věcí, na kterou se teď podíváme. Takže jdeme na dohadné položky a takzvané nedobytné pohledávky. Let's go!